Holky, pojďte. Podívej, co mám. No pojď ho nejem, pojďte dolů. Tak kde pak jste? Podívej. Pedrouši, pojď. No pojď, no ne. No nebojte se, pojďte dolů, podívej. Pojďte dolů. No nebo, no je tam pán, no neboj se ho, pojď. No pojď dolů, pojď. No pojď ho nejem. Tak co jste vyjevený? Pojď, oni si tě natočej. No jo. Tohle je naše chovná skupina kosmanů bělovousých. Teďkom jsou zrovna takový vyplašení. 21. března se nám tady narodilo vlastně mláďátko, který je tamhle na samci, který ho nosí. Samici chodí jenom na kojení. Samec se jmenuje Pedro a samička, jelikož přišla k nám z Plzně, tak jsme ji pojmenovali Urquell. Kosmani patří mezi drápkaté opičky, protože mají místo nechtů, jako jiné opice nemají nechty, ale mají drápky, kterými se přidržují na těch větvích. Pojď, navem si. No tak, se šikovnej. No jo. Ti dva další kosmani, to jsou samečci z loňského roku, to jsou jejich mláďata. U kosmanů je velice důležitý, aby vlastně ty mláďata poznali odchov svých mladších sourozenců. Oni ty vlastně mláďata nosí taky na sobě. No vem si, no neboj se. No se šikovnej. No jo, no vem si, to je dobrota. No, no ano. No neboj. Tak, no ty se šikovnej. A tyhle ty dva samečky jsme pojmenovali, aby se to dobře pamatovalo, jelikož je to vlastně první odchov této samice, tak se jmenuje jeden Alan a druhý Alda. A to mláďátko, které se teďkom narodilo, tak to bude vlastně se jmenovat Odbl. Ale jelikož nevíme, co to je ještě za pohlaví, tak musíme vyčkat. Tak, už se začínají rozkoukávat. No jo, sarančata jsou jejich oblíbená pochoutka. Šikulka.